Spousta lidí si dnes hledá domy v satelitních oblastech daleko od Brna, aby mělo trochu soukromí a toho místa pod sluncem. Co když ale vezmeme výhody domu a bytu a dáme je dohromady? Může nám vzniknout třeba takto obrovský mezonetový byt s několika terasami tady v Králově Poli. Pokud se vám byt líbil a myslíte si, že by mohl být vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.